Všichni, já vás tam u dnešního JoJo videa a v dnešním JoJo videu otevíráme další z JoJo subscription boxu a je to tentokrát halloweenský subscription box. Já jsem se teďka uvědomila, že vám nejdřív oddělám adresu. Subscription box vypadá takhle. Tentokrát je to halloweenská edice, protože chodí to na podzim, ale zřejmě, jelikož je říjen a oni tam mají Halloween a sakra psi, prosím, neštěkejte, když povídám. Tak prostě přišel halloweenský box. Já jsem viděla sneak peek na Instagramu a viděla jsem, že by tady měl být kus oblečení, ale jelikož ten boxík je takhle malinký, tak nevím, jestli ho mě tam dali, protože já jsem tam zadala, že jsem dospělácká velikost M, oni tam mají teda od 4 let do dospělá M, takže jsem dala tu největší, protože samozřejmě já už nejsem žádný dítě, 14 let trička většinou se mi v sušičce srazí na 10, takže pak už mi nejsou, tak doufám, že mi to tam dali a když ne, tak uvidíme, co jiného nám tam dali. Ale předtím, než to otevřeme, tak mám tady spoustu blind bagů. Je to v podstatě takový JoJo's Your Surprise unboxing, protože tady mám 3 mašličkový surprise a mám tady 2 surprise, které jsou jako náhrdelníky, takže na to jsem zvědavá. No a začneme asi těma mašličkama. Můžete nazbírat spoustu mašliček, jsou tady obyčejný, pak jsou tady se třpitkama, s kamínkama a dokonce i s potiskem. Takže já jsem tady právě střihla do mašličky. Dobrý je to. Takže jako první mašličku, kterou máme, tak je absolutně hodně špatná, zatraceně příšerně špatná. Takováhle mašle, jestli vidíte ten její tvar, je to strašně špatně. Ve výrobě to teda děsně pokazili a je vidět, že je to vyráběný hodně nekvalitně. No, s tou mašličkou se asi nic udělat nedá, prostě tuhle s tou mašličku jako já v žádném případě nosit nebudu z toho důvodu, jak prostě vypadá. Jdeme se podívat na další a doufejme, že bude lepší, protože všechny mašličky jsem se zaplatila, přijeli mi až z Ameriky, takže jsem za to dala opravdu hodně peněz, tak doufám, že tady bude nějaká, která bude stát za to. Máme tady opět jednobarevnou a tentokrát je to tvar v pořádku. Takže máme tady takovouhle mašličku, ona je teďka trošku teda splácla, ale můžete vidět, vrchní díly jsou stejně dlouhé, spodní díly jsou stejně dlouhé, takže dává to smysl, až se trošku spraví, tak bude super. No a teď bych si přála nějakou extra special, když jsem za to zaplatila tolik. Máme tady přesně tu, kterou jsem si přála, takže jsem spokojená. Máme tady tuhle tu mašličku s potiskem. No a tentokrát je to teda potisk takhle, mašliček plus srdíček. Je to moc hezký, mašlička se mi líbí, jsem s ní spokojená, takže celkově mašličky super. A teď tady máme teda náhrdelníky a máme tady 12. Oh my gosh, 12 náhrdelníků, které můžete nazbírat. Wow. Takže jako první náhrdelník tady teda mám, tak je JoJo takovýhle jednorožec. A JoJo teda tyhle ty jednorožce má jako jedny ze svých look, protože tyhle ty jednorožce jsou skoro všude a celkem se mi líbí, těším se, až si ho vezmu sebou na JoJo turné. A tady teda máme přesně to, co jsem si přála nejvíc ze všeho. Máme tady mašličku. Takže ne, mašlička vypadá takhle, je mega krásná, umím si ji představit prostě s mýma šatičkama, které tamhle už jsou hotové, už jsou dodělané. Pokud vás zajímá, co si beru sebou za JoJo, tak se můžete podívat na můj Instagram, kde mám fotky a umím si to představit takhle s těma šatičkama mít, krása. Takže to bylo úplně na začátek, co jsme si rozvalili JoJo Surprise, no a další JoJo Surprise, který si rozvalíme tento box. Takže, jak jsem říkala, je to halloweenský box a jdeme se podívat, co za halloweenské věci tady máme. Oh my gosh, vidím tu mikinu, takže strašně se těším, prosím, ať je to veliká velikost, ať mi je. Takže první, co tady máme, tak je cheat sheet a to je, z druhé strany je nakreslený, co všechno jsme dostali, takže já to nechám obrácený a podíváme se na konci. První věc, kterou tady máme, tak samozřejmě musí být v každém boxu, je mašle, speciální JoJo Siwa mašle a tahle je speciálně Boo mašle a je to teda halloweenská edice. Tadyhle můžete vidět takhle maličkýho ducha a tadyhle takhle zezadu můžete vidět krásný třpitivý, třpitky opadávají, nevím, co to je, takový ty, nevím, co to je.
ale je to mega krásný. Jdeme se podívat na kartičku, jakou nám dali. Takže kartička je jenom takováhle, ale z druhé strany je teda fabulous. Je to jako boo, je prostě znak, neboli taková řeč, kterou používají v Americe při Halloweenu, takže dává to trochu smysl. Mašle je moc hezká, sice teda my ji tady u nás v Česku moc nevyužijeme, protože my tady prostě nemáme Halloween, ale je mega krásná, je to speciální mašle, když si představíte, že ji má jenom pár lidí na světě, tak je to prostě úplně mega cute. Byl na tom takhle nalepený štíteček Jojo Siwa Nickelodeon, jenomže on mi odpad. Jejda. Nevadí. Je to oficiálně 2019 kolekce pro tento box. Takže mega krásná mašle. Napište dolů do komentářů, jestli se vám líbí a jestli byste ji nosili. Já jsem z ní nadšená. Upřímně ano. Další věc, kterou tady mám, na kterou jsem se hrozně těšila, kterou si sebou vezmu prostě do Londýna za Jojo, tak je... Oh my gosh, jsou tady takovýhle podkolenky, oh my god, je to mega krásný, podívejte na to. Takže máme tady takhle Jojo Siwa a tadyhle je přímo její fotka, je to knee high socks, takže je to až ke kolenům a ponožky teda vypadají takhle, jsou tam malý dýničky, no a tady ze zdola máte opět napsáno Jojo Siwa a je to teda 2019, v jakom všichni Viacom vždycky vyrábí merch, vždycky je to napsaný hlavně na Claire's merchi, takže asi to vyrábí stejný výrobce, jako vyrábí Claire's merch. Já si asi tu mikču nechám až nakonec, sice už je tady můžu trošku vidět, ale ji nechám až úplně nakonec. Máme tady další takovejhle přívěšek, je to Collectible Charm a je to taková věc, jestli jste neviděli předchozí unboxing, tak se tadyhle podívejte, protože já jsem si k němu nechala poslat i náramek, kam budu všechny tyhle ty Collectible Charms sbírat. A tentokrát tady máme takovouhle pidimidi úplně mega roztomilou dýničku. A takhle to je právě to fakt mega krásný. Vůbec nechápu, jak oni vyrábějí všechno takhle strašně krásně. Hlavně ty Jojo fotky jsou fakt boží. Dělá mi to hroznou radost tohle to vidět, takže jsem strašně šťastná. Jenom jsem vám ještě neukázala tohle. Je to mega krásný nápis Jojo Siwa. Mega krásný. Tada, máme tady další tohle tu figurku. A ty teda říkají Collectible Vinyl Toy. Je to takováhle vyděšená Jojo, já vám ji zase vyndám, ale pak ji tam dám zpátky. Tahle ta figurka je mega krásná, detaily má úplně úžasný, nikde ona má na uších i mini mašličky. Takže figurka vypadá takhle, opravdu můžete vidět, že je krásná, má třpitivý boty a třpitivou sukni, no a jak jsem říkala, tak se podívejte na její uši, má tam malý mašličky, fakt je to úplně boží. Tahle mašle je krásná, celkově úžasná hračka a já si ji vrátím zpátky a zase si ji vystavím hned vedle té figurky z minula. Ukážu vám teda, jak vypadá ta krabička, takže tady opět máme Jojo takovýhle maličkatý emoji, který ona teda vytvořila speciálně pro tuhle edici. Máme tady Jojo fotku a tady už je takhle Jojo pozadí. Máme tady ještě dvě věci, takže jedna z nich je ta mikinka, kterou si ukážeme potom, a druhá z nich je photobooth props. Tohle to jsou, já nevím, jak se jim říká, taky ty přídavky na fotky, jak třeba když jste někde v nějakém fotokoutku, tak si dáváte také ty brejle, nebo si dáváte různé paruky, tak tohle to jsou takové vlastně věci, které můžete používat ve fotokoutku a... Asi to zkusím na Instagram použít, takže pokud chcete s tím vidět fotky, mrkněte na Instagram. No a teď jdeme na poslední věc dnešního videa, která bude asi úplně nejlepší. Připravím se psychicky. Je to vážně dospělácké M-ko. To znamená, že mi to bude, že by, oh, to je mega veliký, můj bože, podívejte na to, můj bože, on je to mega veliký. Oh my gosh. Tohle je mega krásný, je to příjemný materiál, je to hodně slaboučký, na to, že je to teda mikča, no je to hrozně slaboučký, řekněme skoro jak tričko, ale potisk je krásný.
V žádném případě není možný, že by se vám prostě smazal, protože je natisklý přímo v té látce. A podívejte se, jak je to veliký. Opravdu vážně úžasná velikost. Strašně se těším, až to budu nosit. Fakt mega moc. A tady se podíváme teda na cedulku. Máme tady teda Nickelodeon JoJo Siwa. Je to nádherný. Fakt mega nádherný. Je tady hrozný vedro, tak si to na sebe brát nebudu, ale prostě určitě mi věřte, že je úžasný. A jak jsem říkala, fotky se najdete na Instagramu, takže tam mrkněte. Jsem strašně nadšená, o můj bože. No jo, takže tohle to bylo všechno z dnešního videa. Děkuji, že jste se na něj podívali. Jaká věc se vám z toho JoJo unboxingu líbila nejvíc, napište dolů do komentářů, kterou věc byste si vlastně chtěli nechat. Kdybyste si měli vybrat jenom jednu, kterou byste si nechali, bychom si nechala tu mikinu 100%, ale kdybychom tady neměli tu mikinu, která je samozřejmě nejlepší, tak ze všech těch z těch věcí, kdyby si měla nechat jednu věc, jednu jedinou, strašně moc se mi líbí ta mašle, ale bohužel tu mašle nebudu moc nosit. Tak často, protože Halloween není 365 dní za rok, takže je blbý v létě nosit třeba takhle ducha, ale... No asi bych si nechala tohle tu figurku, protože prostě je fakt strašně krásná, je na ní vidět ta práce a to se mi líbí. Takže jo, to by bylo všechno z dnešního videa, mějte se krásně, uvidíme se jindy a ahoj!